Všichni nám vyrazili, když to šlo zetělo rece. Podle informací, že jsme tak sám a komentáři, taky nějaký problém s polem, ale tam se povedlo všechno opravit, že vyjedou. Ale možná už nejedou. Ale jo. Problém tam ale asi nastal. Tak a to skoro... To skoro na to trošku pošťouknu ten balík. No je to krásný vidět. Letět bokem tu VRCčko Fáby, když už to není úplný, bohužel. Tomáš Kokošvík, nejstarší odlet, tak teď to hned ráno. Tak mělo být klasický GSčko. Tak, teď Láďa Maník, krásný vznikem do dalšího kola. Vlastně krásně světě, tak nepolevujte na hlasitosti, který se přišli na to, že je to nejlepší lék. Růžovka na trati. Opět nejnovější generace Fábie, tedy Fábie 2. Ten přehlídnutelný barvič. Pojď na leti! Pusinka s balíkem. Pusinka s balíkem nakonec přece nechyběla, jako by mě slyšeli. Tak vám se vede určitě helikopterou, dívejte se na to, jak to funguje. Funguje to dobře. A je to bez načechranýho balíku, až jsem tomu ani nevěřil, že to vyjde. Tady hrabou všechny 4 kola. Přesně jak říkáš, to je takové hodně nápadné auto, to jsou ty auto do kategorie lísty. Ale opravdu to je bílé auto. To je tohle zvládnu. 4 na 1, tam bude 4 no. Krásné, od Milka Janoty a jeho Astony. Pojďme mu tak A tam to mělo špílek, rozbolí to mě teatr. Skoro sypát polivec. A to je taky záruka velkých sešů. přesně k tomu jsem se chtěl dostat, to je čálnečný záruka na krásné drifty. Jsou připraveni na startu. No a tady na trati se letí samozřejmě opět bokem, jedna Fába, tohle Ford a hned za ním Fábě. No a už se blíží bokem favorit, nepřehlídnutelný svítivý favorit. Poletí bokem i v další zatáčce, pojďme ho trošičku vykřičet. To je ono, Praho, vykřičíte jako život, neuvěřitelný. Tak, Elfrena nám startoval a za ním šampen také Martin Lejný na červený set. Naprosto famózně bokem to zalapadla Růžovka, uvidíme, jak to bude krásně bokem i teďka. Pojďme jim zakřičet, jasně. Chce slyšet hezky. Pozadu ne to Jo. Dobrý, tak krásný. On už zatáčí do zpátky. Ježíš, ale to to přesně chceme vidět. Hodně tady závodili s jiným autem, letos na jaře postavili právě tohle. Naopak tam teď tam startou na soudě. Hodně, pojištěné. No ten zvuk je jasný, Krásně nás tady ohodil na startu. A tady jsem se já podíval o řádek, že tohle je rally-4. Jo. Pěkně nás tam Tomáš Tuksa. Jsem o tu bariéru jako ve Švédsku, ale tak jsem úplně nepodržela, ale o to... My jsme si všichni už vykroutili hlavy, jakmile se slyšeli. Tak jo. Martin Semerán.
Taky spousta fanoušků pro Marka Štuksu. Je to dobře, flatěte svým favoritům. Taky moc držíme palce, byla to její první kompletní sezóna ve velkém mistránku a hned z toho byla mistrovské poháry, krásný smyk jsme tam viděli z favorita, ale na startu máme Elišku, která... Přetočený, je to tak. A Marek Vlček asi úplně nechtěl, takhle ze široka, ale aspoň to auto můžete někteří prolítnout říct. To nebyly zaviněné tou nehodou katastrofou, takže Michala musí, takže to bude udárně. Jasně zasloužený potlesk pro ten pálem. A vidíte, že to auto už napřementárně kousíček toho při té první části zanechalo. No ale za Petr Martin Severán, takže Petr Brandr, Václav. Průjezdy nám předvede i tentokrát. Tohle to ale BMW 2002, když ho vezmete, tak uvidíte jisto. Tak, Standa Busil, ten už tam trošku málem bránil oblubíky, ale všechno nakonec vyšlo. Rozvášený, rozdivočený BMW 2002. No a vůbec se nebojte se, hlasivek, nebojte se strkat ruky nahoru. Já vím, že na to je dneska rozhutný sníh a pozor, tohle to byl excelentní tálej drift, který zapoužil si vaše ruce nahoru. No a samozřejmě vaše lativky jsou sice naprosto zřetelně. Teď ještě Michal Černý, který předtím se chudák, který musel stát půl hodiny na startu. Je hodně nepříjemné, ale zvládli to kusy a pokračují dál a šedou poslední vložku, která se měří. Takže je to milý Pokorný. A Pokorný to tam hezky poslal bokem. To je poslední zázemí, které tu hodně rozšiřují, no a Dominik Velasek. Už to vypadalo, že to bude krásný smyk, ale... Jak to byste posádky teprve zahřáli? Vojta to vede v podvedí taky jako Aleš Jarovice. A nebo je to zkrátka jenom tím? Když se tam loučí Mirek Janota. Loučí se tam v tělově. A dál. Taky podání najde se do kolky. Že je s tou R2 se... A že nám to ve finále vlastně nikomu nevadilo, protože dívejte se, co Aleš předvádí! Hejtovou téměř sériou zrytí. Téměř sériová Felicie, jenom nějakým ochrany. Ale já to jsou Nikolečka pro diváky. A dále snížou předvádí Aleš, no jo. To jsou úplně neprezentovatelný výrazy, který tady slyším kolem sebe na Aleše. Ale vlastně on pořád všichni vládí. A za ním Járovačík. A vyšlápnul to hezky v zatáčce, hodil si tou prdelkou. Je ono. Nám tady normálně zbůral startovní oblouk. Málem zboural. Stáčka je trošku zákeřná, tam na té první. Ale To se všichni dělají trošku s náma. Ale myslím, že teď všichni jdu na svýho, tady jdou toho Mercedesu. Křičí jako život. Jsou to vlastně tak trochu ty donaty, kolečka možná ani nechtěná, ale jsou tam. Rally 2. Ano, je to právě ten Libor Bouček, kterého všichni tak dobře krásně hozený bokem. Jasně, slyším vás.
Dominik relativně trosem vyrazili na tráť. Tady Marek Vlček s tím oprejovou. Is more memorable when it is shared. Teď zatím ale ještě Jirka Petráček a jeho Belenčíky a skrou modré barvy. Vláďa Matík za ním s Mercedesem se nechce nechat zápit. A skoro nám trošku odspastila, se jinak než chtěla, ale vyhnuli se na to. Toyota Janita. No, styky dělají všichni. No ano, je tady další rozdívočení levá, pravá, tady baví diváky. To se určitě masluží. Nebo měl vždycky rád, že to 4 desítky na autě, nebo ještě 4 trojky. Dálku kadet, jestli se nepletu, měl DO, Tak, Erikovi klidně zakřičte. Vůbec se toho nebojte. No já věřím, že svatí budete všem, protože všem budeme hrozně přát do staru. Na startu máme Martina Vlčka, který je z daleké Severní Moravy. Vlastně mě zajímalo, kdo koho dneska učí. Kdo koho dneska školí, každopádně pojďme na trať. A to vypadá to zadní kolo jako spíš nějaká rezerva, to asi není úplně stejný formát jako to předtím, tak bude držet palce, aby neměli zadní koly větší to. No jen si do toho stěhu pro fotečku a je tady další takový, který si přijel pro fotku. Byl Jirka navrátil. Ken Kaiser hned za sebou, protože Jo. Pojďme ruce nahoru a Julácí. On se ještě rozváží jednou.